Ahoj, děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, počítání po desítkách, strana 4, cvičení 1, přečteme si zadání. Vypočítejte. Než se pustíme do počítání příkladů, kde jsou čísla i s jednotkami, tak si ty jednotky zopakujeme. Kilogramy, gramy, litry, hektolitry, hodiny, centimetry, minuty, metry, sekundy, stupně Celzia. Jdeme na počítání. 20 gramů plus 70 gramů rovná se 90 a nezapomenu na jednotku gramů. 90 litrů minus 70 litrů rovná se 20 čeho? litrů. 60 metrů minus 50 metrů rovná se 10 metrů. 40 hodin plus 60 hodin rovná se 100 hodin. Tak ukázali jsme si první sloupeček. Když budete pracovat na druhém a třetím sloupečku, tak si především dejte pozor na čtení těch jednotek, aby to bylo česky. No a budeme pokračovat v procvičování. Tak, 30 hektolitrů plus 50 hektolitrů rovná se 80 litrů. Toto pravda není, Čísla jsou v pořádku, ale musí být v pořádku jednotky. Všude musí být stejné. Jedeme dál. 30 hodin minus 20 hodin rovná se 10 minut. Ne, hodiny, hodiny, minuty. Výsledek je dobře, ale špatně jednotky. 40 metrů plus 60 metrů rovná se 100 metrů, to je v pořádku. 70 gramů minus 20 gramů rovná se 50 kg, nesouhlasí jednotky a teďka vy. Ano nebo ne? Chvíli počkám. Ano. Chvíli počkám. Ano. Chvíli počkám. Ne. Špatně je výsledek. Dále. Ano. Pozor. Ne litry, litry, hektolitry. Špatně. Výsledek 50 minus 30 nerovná se 30. 60, plus 20, 60 litrů plus 20 litrů, ano, 80 litrů, měli jste to dobře, jedeme dál. Ano, ještě, říkejte, rychleji než já. Ano, Ne, pozor, kilogram, kilogram, gram. Ne, sekunda, sekunda, minuta. Ano. Ano. Jak to tady vypadá? Ne, gram, gram, kilogram. A tady ještě metry, ty máme dobře sečtené. A ne, tak, hotovo. Máme to všechno dobře. Takže stihli jsme to za 2 minuty 23, vy to možná stihnete ještě rychle.